Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Já doufám, že se slyšíme a přeji pěkný a příjemný večer i Jirkovi Froňkovi. Jirko, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak. Večer to je i všem našim posluchačům. Tak, skvělý. Jirko, já doufám, že už se slyšíme dobře, protože jsme to museli nějak přenastavovat trošku před vysíláním a že mě neslyšíš dvakrát. No, to uvidíme. To bys nechtěl. To myslím, by nechtěli. Chtěl, protože to pak nejde mluvit. To je, když mluvíš a někdo na tebe mluví. Jo? To je docela takový nepříjemný. Jo, jo. To já, když si tady... pohodě. Já když si tady dám odposlech svého vlastního mikrofonu do sluchátek, tak je tam nějaká milisekunda a to je ještě horší. Jo? To je horší jak v jeskyni. Tak, dobrý. Dnešní téma je v podstatě, řekněme, takový všeobecný. Spíš budeme komentovat dneska takovýto poslední dění. A vážení a milí posluchači, já pro vás samozřejmě mám dneska velice zajímavé, čerstvé novinky, které vás možná pobaví, nepobaví, potěší, nepotěší. Každopádně my máme funkční telefon studiový, který má tedy nové číslo. Já nevím, jestli už je na webových stránkách nebo není, ale já pokud tady najdu, tak nenajdu, tak já vám po čase vysílání to nové číslo řeknu. Nevadí. Takže, ale tak, jak jsem říkal, tak můžete psát a volat na náš nový studiový telefon. A už jsem ho našel, to číslo 734-807-379. 734-807-379. SMSky posílejte po celý čas vysílání, samozřejmě volat vás poprosím až v druhé části našeho pořadu po přestávce, pokud ovšem nějakou přestávku uděláme, protože u nás to nikdy není úplně tak pravidlem. Jirko, než se pustíme do dnešních témat, tak mi a posluchačům jenom řekni, jak jsi se měl ten uplynulej týden, co novýho. No tak... celku blázenec, jako každý týden, že jo? Ráno do školy, do školky, do práce, z práce, vyzvednout děti, koníčky, večer odpadnout, něco možná ještě uvařit, najít se, jít spát, no tak asi jako standardní život, jo? Protože bohužel nejsem ve vládě, kde bych ten život měl daleko zajímavější. Třeba bych mohl lítat, že jo, mezi Ukrajinou, Izraelem, navštívit celou Afriku. V podstatě je to taková jako cesta kolem světa za 4 roky. Jo, což je jejich funkční mandát, takže já si myslím, že... Ano, no, v rámci kterého napáchali no, více škod než užitku. My se k Ukrajině samozřejmě, Jirko, dostaneme dneska, jo? To budete koukat, nebo spíš tak, slyšet. Tak my se dostaneme i k vládě, protože já jsem teda teď zahlídl jeden článek, no... klepal jsem se, musel jsem ho rozkliknout. Jo. Je to nadpis zní, že ODS představila seznam 100 úspěchů vlády. Mm-hmm. Jo. A teď tam jsou jako vyjmenovaný. Jo. A já teda už při těch prvních jsem se trošku jako zasek, zasmál. A ještě jakoby ten materiál pojmenovali dokonce jako, že 100 důkazů, že jste zvolili správně. Tak věřte tomu, že 100 důkazů opravdu správně jste nezvolili. Pokud jste volili 5 koalici, a Spolu, tak rozhodně dobře jste nezvolili. Jo? A ani nějaký ten letáček tomu moc úplně nepomůže. Já bych řekl, že to je směšný. Já, jako když se to letem světem projdeme pár bodů, já si myslím, že si to vysvětlíme, jak to ve skutečnosti je. Mm-hmm. Tak stoprocentně se k tomu taky dostaneme. Mě zaujala teďkon jedna věc. Zrovna včera na mě vyskočila na Facebooku taková reportáž ze soudního jednání odvolacího soudu s tou paní učitelkou, která teda dostala výpověď základní školy, že tam měla údajně mezi těmi dětmi šířit tedy nějakou proruskou propagandu a
ty další narrativy, prostě, který používá tenhle ten systém, respektive tenhle ten mainstream, jak politický, tak mediální. A zaujala mě tam jedna věc. Zaujala mě tam ten postup toho odvolacího soudu. Protože ten postup byl úplně stejný, jako v případě, když vlastně bylo to projednávání vlastně té kauzy vysílání o Katyni z Svobodného rádia. A ta věc je úplně jednoduchá. Soud v obou dvou případech nepřipustil důkazní materiál těch obžalovaných. Nepřipustil. A já tedy samozřejmě já nepředpokládám, že žijeme v právním státě. To je moje osobní stanovisko. Protože ta justice, a nejenom justice, ale i politika a všechno, je prolezlý natolik korupcí, a je to právě ta korupce, díky které jsme tam, kde jsme. A vůbec celá ta takzvaná demokracie v podstatě byla zničena zejména korupcí. Tak já o právním státě tedy mám velmi silné pochybnosti. Ta justice funguje trošku jinak, když můžu zase srovnat v Německu a trošku jinak u nás. V tom Německu přece jenom oni ty Němci, jak jsou, jak žijou, jak já rád říkám, podle manuálu a podle předpisů, tak tam tohle ještě tak nějak funguje a funguje to právě i u těch soudů. Tudíž spousta soudů tam rozhodla ve prospěch, ať už to byly ti takzvaní popírači koronaviru, k tomu se taky dneska dostaneme, tam mám velmi zajímavou novinku, tak třeba AFD a její zákaz a podobné věci. U nás je to nemyslitelný. Tady dostanou soudy a znovu říkám, je to můj osobní názor, vyplývající právě z toho nepřipouštění důkazů těch obžalovaných, tak tady je to úplně jinak. Tady pokud dostanou tedy dle mého názoru politickou objednávku, tak prostě ty soudy si už dopředu napíšou ty rozsudky a přesto vlak nejede. Je to smutné. Největším úkolem a největším problémem, který by se měl, pokud se tento systém politický změní, a já doufám, že se změní, prý se to nemá říkat, protože je to extremistické, ale já na tom nevidím nic špatného, protože já vidím právě naopak špatného mnoho, nebo všechno na tomhle systému, tak prvním úkolem těch politiků a vůbec všech by mělo být vymýcení korupce. My poukazujeme na korupci na Ukrajině, která tam samozřejmě je tam prorostlá mnohem víc asi než u nás, což ale neznamená, že by u nás nebyla. Naopak, ta korupce je všude, vnímáme to i na úrovni Evropské unie. Konec konců ty skandály z neposledních měsíců se zdá říct, kdy tam například obchodníci z Kataru vlastně lobovali a upláceli různé europoslance a další, tak též hovoří za vše. Sama Ursula von der Leyen, tak ta s Bourlou, ředitelem Pfizeru, dojednávala mnoha desíté nebo mnoha 100 milionové zakázky na ty takzvané vakcíny, a jak říkám, my se k těm vakcínkám dostaneme, protože tady vyšla bomba zpráva, opravdu bomba, a tak dále, takže by se mohli pokračovat. Takže tohleto jsem chtěl jenom tak na okraj. Jirko, jestli tam máš, protože já tu mám většinou tedy věci opět takový spíš zahraniční nebo globálního charakteru, tak jestli by si měl ještě něco k tomu domácímu dění. Tak na okraj bych okomentoval tebe, co jsi říkal. Já teda do toho případu té paní učitelky nevidím.
nevěnoval se mu jakoby pozornost, což je možná jakoby špatně. Na druhou stranu, jako to, co ty jsi říkal, tak v podstatě zase mě brousí do toho jako práva, jo. A tady opravdu platí, nebo mělo by platit v české justici, tak jako úplně všude na světě, že nulla poena sine lege, to znamená žádný trest bez zákona, jo. A samozřejmě není trestu bez zákona, jo. To jsou takový ty hlavní, řekněme, zásady, na kterých stojí to trestní právo jako takový. A pakliže nikomu nebylo umožněno, nebo nebylo umožněno předkládat důkazy ke svojí obhajobě, což o tom ty jsi takhle hovořil, tak vlastně to je absolutně prostě proces takzvaně jako politický, jo, protože když někdo nemá právo na spravedlivý proces, což je taky základem vlastně úplně jo, prostě prvního semestru jako nějaký teorie práva, jo, no tak jako pak se není moc úplně o čem bavit, jo. Nicméně já bych určitě celou justici neházel do jednoho pytle. Jako soudy fungují tak, jak fungují. V některých případech dobře, v některých špatně. Jo? Protože ty soudci jsou také lidi, takže je potřeba k tomu takhle i přistupovat. Jo? Každý selhání může nastat. Jo? Ale na druhou stranu od toho máme tady žil nějaký trestní zákoník a nějaký procesní úpravy a tak dále, prostě ústavu, jo, tyhle ty zásady, které byť teda nejsou třeba někde jako přesně uvedený, ale prostě jsou v té teorii, jo, prostě existují a nelze jakoby potírat tím, že někdo někomu nabídne třeba budoucí pozici na krajském soudu a tak dále, jo, takže nechtěl bych úplně do toho jakoby zabrousit, jo, ale trošku mi to tam jako zavání, že prostě bylo porušený právo na spravedlivý proces a pakliže teda budou další stání, bude se to rozhodně řešit, já si myslím, že tímhle to jakoby neskončí, tak třeba pak to ve finále dopadne dobře, jo, ale kdo to napraví, tuhle tu situaci, jo, toho člověka, který eventuálně byl odsouzený za něco, co trestný nebylo, nespáchal nic, co by zákon zakazoval. Jo, to, že oni argumentovali, to, co já jsem teda postřeh, tak argumentovali tím, že nemusí se důkazama protistrany zaobírat, protože se jedná o obecně známý fakt. Jo, tak to je prostě argumentace úplně hloupá, protože pakliže já o něčem mám rozhodovat, tak musím vědět, o čem rozhodovat. A nemůžu to svalit na to, že soud nabyl přesvědčení, anebo že to je obecně známý fakt. Obecně známý fakt je taky to, že elektromobilita, jo, je životnímu prostředí daleko víc škodlivá než ta klasická, jo, kterou máme. Jo, to je obecně známý fakt. Jo, ale ten najednou neplatí. Ten zmizel a teď všichni chtějí elektromobily, protože jsou přece ekologičtější a tak dále. Ale už nikdo ten obecně známý fakt, jakože to těží v nelidských podmínkách v Africe, jakože ty materiály použitý na ty baterie a tak dále jsou prostě v obrovském množství a pak, že se to vyrábí, že jo, v Číně, převáží se to přes celý svět, jo, celá ta uhlíková stopa, takzvaně vymyšlená a tak dále, je enormní oproti klasickým autům. Jo, je to naprosto jednoduchý. Takže vidíš, že pro někoho prostě obecně známý fakt platí a pro někoho zase ne. Jo, pro někoho spravedlnost platí, pro někoho ne. Jo, máme tady řadu soudních sporů, který nějakým způsobem dopadly. Támhle onehda někoho zavřeli za dvojnásobnou vraždu, po XXX letech ho propustili s tím, že soud pochybil při rozhodování, tudíž odsoudit ho v podstatě neměl a teď se řeší nějaká náhrada. A to není jenom jeden případ, těch případů je mnoho. Jo? A jestli
nedokážou dohlídnout nad funkcí nebo vůbec nad justicí, no tak pak je něco špatně. Jo, aby pak někdo v taláru v podstatě si vzal jakoby svůj vlastní nějaký rozhodovací zákon, jo, vopsal nějaký paragrafy, na který by to eventuálně tak nějak napasoval, jak se říká, jo, tak takhle by to být rozhodně nemělo. Jo. To je můj názor. Mm-hmm. Dobře. Ty jsi tady zmínil teďkon elektromobily a vlastně, že jsou více škodliví životnímu prostředí než auta na fosilní paliva. Rozhodně se to týká těch dieselových motorů posledních generací, protože ty mají opravdu naprosto mizivý splodiny. O tom já ale se bavit nechci. Já se chci bavit o momentální situaci. Teď, myslím, že to bylo i v českém mainstreamu někde, ale rozhodně německý mainstream o tom informuje docela rozsáhle. Tak v Německu a vůbec v Evropě, hlavně i v severní Evropě, tak se vyskytly velké problémy. A to velké problémy právě s elektroautomobily a, pozor, tepelnými čerpadly. A problémy s tepelnými čerpadly postihly Němce, řekněme, psychologicky, bych řekl ještě mnohem více než třeba nás, protože oni jsou tou masírkou na pořizování tepelných čerpadel, bombardováni v podstatě neustále. Jak dobře jsou tedy tepelná čerpadla a elektromobily vybaveny na zimu? Elektrifikace je samozřejmě zejména v zimě problematická, to je jasný. Tepelná čerpadla ovšem nyní zamrzají. Elektromobily ztrácejí dojezd, protože se samozřejmě rychleji vybíjejí baterie. To ví každý, kdo chodil, vychodil základní školu. No a co se stane, když zima začne být opravdu ledová a sněhová pokrývka se rychle změní v tvrdý led? Co se stane s tepelnými čerpadly? V zimě může vlhkost na tepelném výměníku zamrznout. Systém pak může zcela zamrznout, jak zjistili někteří němečtí uživatelé tepelných čerpadel během současných mrazů. Na mnoha internetových stránkách jsou samozřejmě v současné době k dispozici rady, jak se s tímto problémem vypořádat. Otázkou však zůstává, co se stane, pokud se takové případy budou během velmi dlouhé zimy vyskytovat častěji. No a zdá se, že problémy se objevují také u elektrických vozidel. Tak například Oslo, hlavní město Norska, pořídilo nový vozový park elektrických autobusů, samozřejmě těch na baterky. Krutý nástup zimy však ukázal, že elektrobusy jsou v mrazu vysoce zranitelné. Dojezd autobusu se totiž v mrazivých podmínkách velice rychle snižuje a baterie se rychle vybíjejí. No a nyní to došlo tak daleko, že tyto elektrobusy v podstatě vůbec v Oslu nejezdí. Mimochodem, ty elektrobusy na baterky, tak jak už jsem zmiňoval, je to zhruba před 3/4 rokem, tak třeba Berlín, hlavní město Německa, tak plánuje příští rok mít taktéž všechny autobusy na baterky. I u nás jsou města, která se tímto netají. Myslím, že Ostrava teďkon má nějaký autobusy nebo koupila. Praha rozhodně plánuje a tak dále a tak dále. Já jsem od svého automechanika teďkon, který jezdí Teslou elektrickou, tak on mi říkal, že ty problémy jsou i u nás. I on měl problém, a to Tesla patří tedy mezi high-tech, mezi těmi elektromobily, takže i on měl problém ji rozmrazit a skutečně přiznal, že ten dojezd je mnohem nižší než
řekněme, v plusových teplotách. No a komentoval to tím, že právě ty mrazy, nebo díky těm mrazům se ty baterie samozřejmě vybíjí mnohem rychleji. Jirko, co říkáš na ty elektrobusy? Myslíš, že to je dobrý nápad postavit městskou hromadnou dopravu jenom na nich? Nebo je asi lepší, a já jsem teda za to, že pokud někdo chce elektromobilitu autobusovou, tak ano, ať jsou elektrické autobusy, ale ať jsou tou osvědčenou formou, a to formou trolejbusu, který mají ty troleje. Protože ty baterie, to je prostě ošemetná záležitost, jak je vidět. No, když vezmu, nebo takhle, když odendám z toho košíčku ekologii, finance a tak dále, jo, když to prostě jakoby očistím, jenom čistě jako nápad, jako náhradu, tak klidně to můžou zkusit. Jo. Čas ukáže. Jo. Ale co bude důležitý, podle mě, tak potom třeba má dát i dál, jo, takový to účetnictví. Až vlastně, když zjistí, že ten provoz těch elektroautobusů udělá víc škody než užitku, tak pak se budou třeba vracet, jo, zase k tím starým osvědčeným způsobům. Já chápu, že můžou být troleje, dobře, sem tam něco spadne, trolej, jo, chvíli to nejede, nahodí se to a jede se dál vesele. Jo, asi to dává smysl, ale vysloveně elektroautobusy, no, neumím si to úplně představit. Možná tu městskou hromadnou dopravu by to asi zvládlo, jo, ale mezi městama pochybuju, že by měla být nějaká meziměstská přeprava pomocí tady elektroautobusů, protože podle mě to prostě nebude rentabilní. Už jenom vzhledem k nárůstu cen elektrické energie, protože tím my jsme neskončili, jako tím, že tady ČES zdražil o několik procentů, řekněme, distribuční soustavu, jo, ty peníze, které vlastně stát odčerpal z ČESu, jo, tak stejnak bude chtít zase někde vytáhne ze zákazníků. Jo. Já chápu, že vláda teď tvrdila, že městská samospráva a krajská, že jim zůstalo strašně moc peněz, jo, že to jako nechápou, tak teď jako tu krajskou a obecní samosprávu zase o nějaký peníze očešou takzvaně. No a třeba zase budou pak obce zase brečet, že žádný peníze nemají, což se může stát, jo. Dobře, pojďme se podívat teďkon, protože já jsem já jsem slíbil našim posluchačům, že jim něco povím k tomu covidu, hlavně k tomu očkování. Ono totiž to teďkon se nám opět, já to vnímám, protože já se na mainstream nedívám, tuzemský, já ty novinky a seznamy a zloznamy a tyhle ty věci nečtu, protože se z nich nic nedovím, co by bylo pro mě relevantní, to jenom když opravdu mi někdo něco pošle, tak si to přečtu, ale jinak ne. Tak já jsem hlavně na Facebooku teďkon zjistil, že tam na mě vykukuje docela dost často reklama nechte se očkovat proti covidu a dejte si další dávku a chraňte sebe a ostatní a tyhle ty otřepané fráze, což mě docela překvapilo. A co mě teda, než se dostanu k tomu, co vám chci říct, tak jenom takovou zajímavost. Včera jsem narazil právě na Facebooku na profil Zdeňka Škromacha. A Zdeněk Škromach tam měl ten post, nebo jak se tomu říká na Facebooku, kde napsal, mám v sobě pátou dávku, a měl tam fotku ramene, jak se u toho směje a přelepenou jakože tou náplastí a smál se tam. A teď ty lidi tam do toho jeli. No, tak tou přímnou soustrast a já už nikdy nepůjdu. A teď tam lidi popisovali opravdu jako hodně
co se jim stalo, když si nechali dát dvě dávky a že třetí už si nenechají a že ta měla čtyři dávky a na pátou už rozhodně nepůjde a tak. Samozřejmě, že se tam našli asi dva nebo tři komentáře mezi těma desítkama. Jo, výborně, pane Škromachu, jste skvělej, držím vám palce. Pak tam jeden nějaký chlap brečel, že ho okolí bylo na něj zlý, protože se s ním nechtělo bavit, že je v uvozovkách nabodaný a tak dále. A rozběhla se tam obrovská právě diskuze týkající se očkování na COVID. Z čehož samozřejmě vyplynulo, kolik lidí už je na to vysloveně alergických. A byla to drtivá většina. Ono to krásně odráží ty nálady v té společnosti. Jo? Prostě tři komentáře jakože pozitivní a tleskaj, ale ten zbytek úplně negativní a úplně tam jel prostě bomby a proti a jo? A zajímavý bylo, že i ti lidé, kteří měli ty dvě, tři očkování za sebou a tak dále. No, největší sranda ale byla, že mezi těma komentářema tam Zdeněk Škromach zveřejnil jenom fotku, kde stálo očkování proti klíšťové encefalitidě. Jeden jediný komentář byl u toho, takový nějaký vtipný, jakože si dobře Zdeněk Škromach utáhnul z lidí, ale pod tím ta diskuze proti těm covidovým vakcínám jela dál, i když v podstatě ten post neměl s covidovou vakcínou nic společného, protože Zdeněk Škromach se prostě nechal po pátý naočkovat proti klíšťově encefalitidě. Takže to je jenom tak pro zajímavost, že mě tohle z toho opravdu nezarazilo, ale zaujalo. A to z toho důvodu, jak ty lidi tam na to reagovali. No, a když už jsme tedy u toho covidu, tak se nám tady začíná rozpadat další takzvaná konspirace. Protože, a teď dobře poslouchejte, německý deník Deutsche Ärzteblatt, což je deník německých lékařů, a vědecký časopis Nature zveřejnili následující. Vakcína proti covidu. mRNA vakcíny podporují tvorbu nežádoucích proteinů. Takzvané mRNA vakcíny používané proti koroně údajně podporují tvorbu nežádoucích proteinů prostřednictvím posunu ribozomálních rámců, jak uvádějí Deutsches Ärzteblatt a vědecký časopis Nature. Deník Deutsche Ärzteblatt a prestižní britský vědecký časopis Nature informují o nové studii, podle níž mohou vakcíny mRNA upřednostňovat tvorbu nežádoucích proteinů. A teď řeknu něco, čemu nerozumím. N1-metylpseudoridylace mRNA způsobuje plus jeden posun ribozomálních rámců. A pozor, tohle to by bylo spíš pro paní doktorku Soňu Pekovou, ale co je zajímavé, tak to zveřejnil i německý mainstreamový deník Berliner Zeitung. A dál pokračuje. Důvodem je skutečnost, že mRNA používaná ve vakcínách je obvykle upravena tak, aby se zvýšila její stabilita a snížilo riziko imunitního útoku proti mRNA. Takové úpravy by však mohly vést k takzvané ribozomálnímu frameshiftingu. To se domnívají toxikologové Anne Willisová a James Taventiran a jejich kolegové z University of Cambridge. Ribozomální frameshifting označuje chyby v překladu v továrnách na bílkoviny v buňkách ribozomech. Zde se vyrábějí bílkoviny. Podle výsledků nové studie mohou být stavební instrukce pro proteiny v buňce čteny jinak, než je obvyklé.
Tento posun ve čtecím rámci je znám jako frameshift. Po očkování ribozomy produkují protein spike, který se normálně nachází na obalu viru. To má vyzbrojit imunitní systém organismu proti koronaviru. Aby imunitní systém nebojoval proti vnesené mRNA příliš brzy, je upravena složka řetězce molekuly RNA. Ta se nazývá uridin. Uridin se při výrobě vakcíny mění na N1-metylpseudoridin. Tak, zaznělo tom slovo spike. Já se vám přiznám všem, že tím, jak tady určití různí pseudoaktivisté a pseudovlastenci vlastně sprofanovali ten pojem spike protein, čehož se jeden čas chytla mainstreamová média a v podstatě z toho udělala frašku, tak já jsem vysloveně tomu tématu jako spike protein nevěnoval žádnou pozornost. Nebo respektive věnoval, ale nemluvil jsem o tom. A spike proteiny v souvislosti s těmi mRNA vakcínami tak se hodně probíraly třeba v německém tisku, ale i oficiálním. Tam to konspirace nebyla. U nás to konspirace byla. Jak vidíte, nebo spíš slyšíte, nyní skutečně i mainstream německý a i velmi odborné lékařské časopisy a noviny přiznávají, že ty spike proteiny v podstatě se tvoří a že je to tak, jak jsem říkal, že se prostě tvoří ty nežádoucí proteiny a to je tedy problematické. Takže další konspirační teorie je vyvrácená. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Jirko, co ty? Byl jsi na další tečce? No, na tečce rozhodně, ještě jsem nestihl ani tu první. Jako bavili jsme se před lety jsme se bavili o tom, že vlastně my už to jako nemůžeme ani dohnat to očkování, jo. A je to, je to pravda, jako takhle, to, že si z nich udělal srandu, no tak udělal, protože ono jako ve finále to sranda je. Já chápu, že jsou lidé, kteří jsou nemocní, bojí se toho, prostě nechali se očkovat. OK, já s tím problém nemám, ať se nechají očkovat, ať jdou klidně na třetí, čtvrtou, pátou, šestou, sedmou, ale já o tom přesvědčený nejsem. Tudíž na to očkování nepůjdu, ale nikomu v tom nebráním, nikomu to nevymlouvám, nikomu to ani ale nedoporučuju. Jo? To je právě to, že u nás totiž se pomalu vytrácí kritický myšlení a nahrazuje se stádovým efektem. Jo? Ano. Jo, myšlení stádového efektu, jo? Že všichni, hele, dávajte tenisky za nějakou vakcínu. A co to je za vakcínu? Já ani nevím, ale dávajte tenisky. A všichni tam prostě běží, jo, se nechat nabodat a v podstatě je úplně jedno co, hlavně, že dostanou ty tenisky. Jo, já nejsem úplně příznivcem tohodletoho chování, takže já si to 10x rozmyslím, než to udělám. Jo, asi možná třeba je to špatně, zbytečně třeba rozvážím někdy moc nad některýma věcma, ale jako v tomhle já jsem poměrně dost konzistentní. Takže já, jak říkám, nikomu to nevymlouvám, nikomu to nedoporučuju. Co bych k tomu chtěl říct? Pak si hovořil o nějakých složitostech, které jsou úplně mimo můj obor, já tomu vůbec nerozumím, takže to ani komentovat si nedovolím, ale to je právě ten okamžik, kdy mají přijít ty odborníci. Jo? Odborníci, který vysvětlí lidem, řeknou, hele, tohleto, když si píchneš, tohleto se ti stane, tohle se bude dít, a pak přijde odborník a řekne, no dobře, tady to si píchneš, tohle se ti dít nebude a je všechno OK, v pohodě. Ale ne, že tam vysolí nějakýho prostě pošuka, který začne vyprávět někde o nějakých mrazákách a já nevím, co všechno v ulicích. Jo. To není odborný názor. To můžu říct já můžu mluvit o tom, že budou nebo nebudou mrazáky tady na chodbě v paneláku prostě. Jo, to je prostě čistě laický pohled můj,
Jo, stejně tak jako můj laický pohled je ve věci tohohle očkování. Jo, to je naprosto totožný. Mně nikdo nemůže říct, ty jsi mi poradil, nebo ty jsi mi řekl. Já bych si to v životě nedovolil prostě, protože to není můj obor, nerozumím tomu, nechci tomu úplně jako rozumět do detailu. Jo, jenom se prostě řídit svým úsudkem a to doporučuji všem našim posluchačům a všem lidem na této planetě, aby opravdu věřili sami sobě, aby hledali ty informace, aby poslouchali skuteční odborníky, který opravdu ví, o čem mluví, to je na tom to nejdůležitější, jo, aby neposlouchali, že tamhle jedna paní od rohu povídala tamhle to a tamhle z druhého rohu povídala tamto, takhle si prostě obrázek neucelí. To prostě musíš vždycky někdo odborně říct, notabene, když se jedná o nějaký celonárodní očkování, když to je, jako, je to obrovská zodpovědnost. A pakliže lidé nemají vůbec k tomu žádné informace, no tak tady naprosto selhal systém. Jo? A nebudu se bavit o tom, jestli to byla tamta vláda, tamta doba, jo, to je úplně jedno. To prostě, když je něco takhle celonárodního ve velkém měřítku a může to ovlivnit zdraví obyvatel, tak je velice důležité, aby opravdu o tom mluvili odborníci, kteří tomu rozumí. Jo, ne nějaký prostě hej, počkej, co si ho tam posadí někam do studia vyprávět, jenom kvůli tomu, že vláda potřebuje, aby tohle to říkal, aby ty lidi strašil, aby je tam nahnal. A když už je tam nenahnal, tak si je chtějí kupovat tím, že můžou chodit do hospody, tím, že dostanou boty, jo, a kdo se nepřizpůsobí, tak je prostě příšera, desinformátor a já nevím, co všechno. Pak jsme viděli ty videa, jak tam byli toho otce s tím dětskem, jenom kvůli tomu, že neměl respirátor, jo, policajti tam zaklekávali lidi, vyhánili lidi z hospod, natáčeli to tam, jak kdyby otevřeli nějakou varnu pervitinu a ona to byla jenom restaurace. Prostě kde lidi seděli na čaji pro Krista, lidi sedí na čaji a ona tam vlítne urna, jak kdyby tam všichni vařili v kolečku pervitin a ještě ho tam snad prodávali ve vokínku. No tak to si musíme vzpomenout, jaká tato doba byla a co nám přinesla. Nelze na to jen tak jako zapomenout. Jo, ale klíč je k tomu ten odborník. Odborník není hostinský, odborník nejsem já. Odborník je prostě doktor, imunolog, virolog a tak dále. Prostě někdo, kdo tomu rozumí. Ne nějaký teatrální idiot z nějaké školy podivný. Je to přesně. Je to tak, jo, je to tak? Jo, je to přesně tak. Já se směju teď spíš jako ironicky, jo, protože bohužel u nás, a nejenom u nás, ale ono je to tak všeobecně, mezi lidma lidi velmi rychle a velmi rádi zapomínají, protože kdo bys chtěl nosit v hlavě to, co bylo nepříjemný, že? Ale... No tak ono bylo v historii spousta událostí velice nepříjemných. První světová válka, druhá světová válka, studená válka, totalitní systémy. To byly všechno poměrně nepříjemné vzpomínky. Ona nepříjemná vzpomínka je i Napoleon, jo? Jsou to i švédský vojska, který vyplenili Prahu. Jo? To jsou ty vzpomínky teda dávno časů minulých. To je sice pravda, ale prostě je to nějaké poučení do budoucnosti tak, aby se to neopakovalo. Já vím, že ses nesmál mě, nebo to, že jsi se smál tomu, jak to je, ale ono to tak opravdu je, protože ono to k smíchu je. Jo? Co my jsme si nechali v podstatě jakoby s náma dělat. A dneska v tom jako pokračujeme a tváříme se vlastně, že se nic nestalo, že všechno jako OK, že jo, potlačujeme nějaký tyhle ty vzpomínky, ale to jsou prostě věci, které se potlačit jako neměly, protože by se to mohlo opakovat. Je to přesně tak. Jirko, já teďkon dojdu k dalšímu slibu a budeme se to chvilku bavit o Ukrajině, protože to je stále téma, které by nás mělo zajímat. Už jenom proto, že jsme do něj jako stát vlastně do toho konfliktu přímo vtaženi. Já jsem poslouchal teďkon jedno z posledních vysílání Studia Beta
kde bylo na toto téma hovořeno. Mě to vysílání velice zaujalo a já jsem našel na německém webovém serveru Freie Welt jeden článek, jehož nadpis mě vysloveně šokoval. Já mám svolení ten článek teďkon odcitovat v rádiu tak, jak byl napsaný, ale samozřejmě v překladu. Já chci jenom upozornit, že já nevím, kde je úplná pravda nebo kde není úplná pravda. Já to nechci hodnotit, to mi ani nepřísluší. Nicméně ten článek už jenom díky tomu nadpisu je tak závažný, že já nechám vysloveně na posluchačích a na těch, kteří poslouchají toto vysílání i z té druhé strany, ať si udělají závěry nebo ať si zkusí dohledat zdroje, eventuálně další sami. Ten článek se jmenuje Ilja Kiva, Oleg Popov a Michail Filiponenko zabiti nájemnými vrahy. Zelenský nechal zavraždit členy opozice. Zelenský se bojí o svou slábnoucí moc. Tento strach jde tak daleko, že nyní dokonce nechává lynčovat opoziční politiky v zemi najatými vrahy z řad své tajné služby. Ilja Kiva a Oleg Popov jsou mrtví. Strach a zoufalství mezi Zelenským a jeho nejbližším okolím se šíří čím dál víc. V poli se střídá jedna porážka za druhou. Vysocí vojenští důstojníci a významné osobnosti veřejně kritizují jeho politiku a peněžních darů ze zahraničí je stále méně. A to vše těsně před Vánocemi. Jeho manželka Olena z toho nebude mít vůbec radost. O míře Zelenského zoufalství mezitím svědčí i to, že opoziční politiky, kteří by mohli zpochybnit jeho postavení nejvyššího vůdce národa, nechává lynčovat svými noschledy. Ilja Kiva byl v letech 2019 až 2022 poslancem ukrajinského parlamentu. V roce 2019 byl dokonce kandidátem na prezidenta. Nyní ho Zelenského noschledi z SBU, tady je v závorce napsáno ukrajinská obdoba gestapa, zavraždili v Moskvě, jak informuje BBC. Zelenský a jeho najatí vrazi se ani nesnaží popírat svou odpovědnost za tento lynč. Naopak jsou na tuto zbabělou vraždu dokonce hrdi. Citát: můžeme potvrdit, že Kiva již neexistuje. Stejný osud potká i další zrádce Ukrajiny a loutky Putinova režimu. To řekl ukrajinské televizi mluvčí ukrajinské vojenské rozvědky Andrej Jusov. Politici obchodují s lidmi, kteří vraždí opoziční politiky a otevřeně ohlašují další vraždy. S lidmi, kteří si objednávají vraždy na způsob mafie, kamory nebo jiných zločineckých gengů. Zelenského nájemní vrazi se nezastaví ani před bombovými útoky s potenciálními civilními oběťmi jako vedlejšími škodami. Oleg Popov i Michail Filiponenko byli zavražděni při bombových útocích. Na otevřené ulici, bez ohledu na civilní obyvatelstvo. Takto se chovají teroristé a jako takoví by měli být pojmenováni a sankcionováni. Konec článku. Takže je tady dokonce i citován zdroj BBC. Já jenom připomenu, že už po druhé Zelenský zrušil parlamentní volby, které měly se konat, myslím, v březnu, a že zakázal už před několika měsíci některé opoziční politické strany. Takže to jenom pro
takovou spíše zajímavost, co se děje teďkon na Ukrajině. A k tomu mám ještě jeden článek a o tom si popovídám s Jirkou. Tak. A ten se týká financování Ukrajiny, protože tady došlo k velkému zlomu. Ovšem bohužel ne pro nás. Mluvčí Kremlu Zacharovová: válka na Ukrajině je řízená Západem. Republikáni zrušili 60 miliard dolarů pro Ukrajinu. Republikáni v americkém senátu ve středu zamítli novou pomoc Ukrajině ve výši 60 miliard dolarů. Republikáni požadují, aby byla před odesláním dalších peněz Kyjevu zajištěna vnější hranice USA. Americký senát hlasoval striktně podle stranické linie. Ke schválení projektu v hodnotě 60 miliard dolarů chybělo 9 republikánských hlasů. Prezident Joe Biden obvinil republikány, že dali Putinovi ten největší dárek, v jaký mohl doufat, a evokoval nebezpečí ruského útoku na NATO. Pokud Putin bude pokračovat a pak zaútočí na spojence NATO, pak máme něco, co dnes nehledáme a nemáme. Biden dále řekl, američtí vojáci bojují proti ruským vojákům. Americké ministerstvo zahraničí oznámilo, že Kyjevu poskytne tranši předem schválené pomoci v celkové výši 175 milionů amerických dolarů. Balíček zahrnuje rakety HIMARS a další rakety a munici. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová ostře kritizovala britské diplomaty za údajný nátlak na ukrajinské úřady, aby se vrátili k jednacímu stolu s Ruskem. Citát: netuším, o jakém jednacím stole mluví, když uvážíme, že to byli britští diplomaté, kdo ho v roce 2022 kyjevským vyjednavačům srazil, to uvedla Zacharovová. Možná se britské úřady prostřednictvím takových úniků snaží vytvořit dojem, že jsou mírutvorci. V návaznosti na zprávu deníku Washington Post, že američtí a britští vojenští důstojníci údajně prováděli plánovací hry pro letní ukrajinskou protiofenzívu, Zacharovová uvedla: není pochyb o tom, že tyto plány na protiofenzívu, nebo jak se to ta totální katastrofa nazývá, byly určitě vypracovány mimo Kyjev, protože kyjevský režim tuto schopnost nemá. Nebudou mít ani materiální základnu pro budování vojenské a strategické infrastruktury pro vojenské akce v budoucnu, dodala ještě Zacharovová. To vše je řízeno výhradně Západem. Ruské ministerstvo zahraničí již několikrát upozornilo, že ukrajinské ozbrojené síly jsou přímo řízeny spojenci z NATO, kteří kyjevskému režimu předávají přesné souřadnice pro ostřelování cílu raketami západní výroby, uvedla dále Zacharovová. To znamená, že ukrajinské ozbrojené síly a kyjevský režim v podstatě plní vůli těch zemí, hlavně Spojených států a Velké Británie, které vstupují jako řídící orgány. První zástupce stálého zástupce Ruska při OSN Dmitrij Polianský vyjádřil naději, že zástupné válce Bidenova režimu nebudou obětováni všichni Ukrajinci. Citát: je povzbudivé slyšet v této zemi tak vyrovnané hlasy. Snad nebudou všichni Ukrajinci obětováni pro dobro skorumpovanému režimu, v závorce ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského a jeho západních podporovatelů v beznadějném prosazování geopolitických rusofobních zájmů USA, napsal Polianský na Twitter X a komentoval poslední díl pořadu Takra Carlsona, v němž se Carlson ptal, cituji, jak by mohl Washington poslat další desítky miliard slizkým oligarchům na Ukrajinu, když byl celý podnik odhalen jako nesmyslná, skorumpovaná a neuvěřitelně destruktivní katastrofa.
USA se v očích světa odhalily jako bezohledný podporovatel neonacistického rusofobního režimu, který je ochoten obětovat své poslední muže jako potravu pro děla pro geopolitické zájmy jiné země. To řekl Poliansky. Tak, my se tady bavíme už dlouhodobě o tom, jak v podstatě se tady šíří proruská propaganda, jak jsou tady rusomilové a já přívrženci Putina a různě se tady podávají trestní oznámení, provádějí se tady procesy soudní a tak dále a tak dále. Nicméně, jak je vidno, tak ty hlasy, které jsou kritické vůči postupu Západu, nepřicházejí pouze z Ruska. Ty hlasy přicházejí i ze samotného Západu a přicházejí právě ze samotného USA. A v důsledku vysokého počtu těchto kritických hlasů, tak právě nyní došlo k zablokování 60 miliard dolarů podpory pro Ukrajinu. Což je prostě nevyvratitelný fakt. A na tom vysílání, o kterém jsem hovořil, Studia Beta, právě na téma konflikt na Ukrajině, tak mě zaujala jedna věc. Česká republika v podstatě se zavázala nějakým způsobem, nebo vláda, Fialova vláda, tak se zavázala nějakým způsobem, že bude obnovovat nějaké území, které leží ale v Luhansku. A to je sporné území, kde to může dopadnout tak, že toto území nakonec připadne Rusku. Protože podle mediálních západních mediálních zpráv se již prosakují zprávy, že je Zelenský tlačen k tomu, aby zahájil s Ruskem mírová jednání. Jirko, když teda máme takhle investovat a Fiala tvrdí, že je to návratná investice, stálo nás to teďkon 100 miliard, který budou muset daňoví poplatníci zaplatit. Ono to možná bude ještě víc, dokonce se hovoří, tuším, o 300 miliardách. Jak to vidíš v tomhle směru ten postup české vlády ty? No, já to vidím naprosto racionálně. Já to vidím tak, že to je jako otázka té investice jako velice rizikový. Já nechápu, kde bere Fiala nebo česká vláda řekněme to pozitivní jako myšlení, jo, s tím, že to tak jako dopadne, že tam pošlu 300 a 600 dostanu, jo, nebo něco takového. Teď je to jako hra na ruletě. Prostě červená nebo černá. Jo, číslo nebo nula. Jo, prostě já si myslím, že tohle je prostě obyčejný gambling, jo. A abych tak nějak zkomentoval, jo, tak nevím teda úplně, kde začít. Ale co se týká třeba té likvidace těch politických odpůrců, byť jsou někde jinde v exilu nebo tak dále, tak to je přesně scénář v podstatě studené války. Jo, že opravdu na obou stranách vždycky někde někdo umřel. Jo? Pak ano. Se teda v budoucnosti ukázalo, že třeba byl agentem někoho nebo měl něco v plánu a tak dále. Jo? To je přesně, úplně jsem si vzpomněl na Kissingera, jo? Že to je právě taková jeho hra, jo? A zdá se, že se hraje furt i po jeho smrti. Jo? A to není jenom problém Ukrajiny. To je i problém Ruska, to je problém Číny, to je problém Ameriky. Prostě vždycky nějaký systémoví oponenti nebo nějaký whistlebloweri a další tyhle ty lidi tak prostě záhadně umřou, jo? Vypadnou z okna nebo je přejede auto, někdo je otráví jedem, jo? A tak dále. To je problém globální.
Jo, nebral bych to asi tak, jakože někdo někoho nechal zabít, no to asi jako jo, protože já si myslím, že i Jan Masaryk jen tak nevypadl třeba z okna. Jo, někdo bude tvrdit, že jo, že krmil holuby a vypadl z okna, ale já nevím, já neznám jedinýho člověka, který by vypadl z okna a umřel. Neznám. Jo, ať si každý v hlavě zapátrá, kolik zná takových lidí, kteří měli smůlu a vypadli opravdu z okna. Jo, a umřeli, když krmili třeba holuby. Jo, já si myslím, že jich bude opravdu minimum, asi něco jako výherců sportky, jo, na našem vysílání. A tohle to prostě je. To je běžná součást. Minulý vysílání, když jsme spolu hovořili, tak vlastně jsem říkal, že je dost nejistý to, že dostane Ukrajina ty peníze. Ty jsi říkal, že už to má jako přikleplý, že to jako určitě proběhne. No, mě to teda překvapilo, že se to nějakým způsobem zastavilo. Na druhou stranu, mně bylo jasný, že dřív nebo později, stejně asi jako tobě, tak dřív nebo později ten finanční zdroj ze západu na to, aby Ukrajina takzvaně bojovala i za nás a za ty naše západní hodnoty, tak prostě vyschne. Jo, to se dalo čekat. Stejně tak, jako se dalo čekat, když jsme hovořili o tom, že tahle ten konflikt se bude táhnout dlouhý roky. No samozřejmě, protože Rusko potřebuje ten západ takzvaně jako nechat vycucat a pak teprve se budeme bavit o tom, jestli bude nějaký příměří, anebo jestli se bude dál bojovat na ztracený frontě, která se posouvá o pár set metrů a stojí neuvěřitelný desítky tisíc mrtvých. A nehledě na to, že to stojí neuvěřitelný prachy, to stojí prostě miliardy, miliardy dolarů, jo, peníze, které by se daly využít na, já nevím, na stavbu mostu na měsíc, tak prostě skončí tak, že se vyvražďují vlastně dva sousední národy mezi sebou. A já nechápu vůbec, kde bere ta naše česká vláda tu jistotu toho, že když Ukrajina prohraje, že do Prahy vjedou ruský tanky. To absolutně nevím, jo, jestli je to zase nějaký obecně známý fakt. Kdyby samozřejmě směřovali ruský tanky skrz Ukrajinu na Slovensko, Polsko, Čechy, nebo vůbec do eurozóny, nebo do prostředí NATO, tak bych byl první, který by sedl a jel by na tu frontu. Byl bych jeden z těch prvních. Ale já se momentálně tohodle neobávám, protože vidím ten konflikt od začátku tak, že se jedná o nějaký etnický problém. Tady se nejedná o to, že Rusko chce dobít Evropu, anebo Evropa chce dobít Rusko. To si myslím, že vůbec tady v tom nehraje roli. Samozřejmě ten svět se polarizuje, je boj mezi Východem a Západem, tak jako vždycky byl, jo, minimálně 100 let, vždycky tenhle ten konflikt probíhal, buď byl vidět, nebo nebyl vidět. Jo, ona samozřejmě, bolševická revoluce v Rusku taky neproběhla jen tak, jako jo, první světová válka taky nebyla čistě náhoda a druhá světová válka taky ne. Jo, a jestli se schyluje k té třetí, tak samozřejmě tak taky úplně jako náhoda nebude. Jo, ale my jsme teď v situaci toho, že můžeme jenom zpozdálí pozorovat, jakým způsobem se to vyvíjí. A my vidíme, že opravdu tahle ta válka stojí prostě hromady peněz na obou stranách. Jo? A výsledek je v podstatě nulový, protože pakliže by došlo k nějakému jednání, ke kterému už jsme měli být na začátku dávno přístupný a nějakým způsobem se dohodlo, to, co by se dohodnout mělo, proběhlo by tam byť nějaký referendum a tak dále, jo, nebo by se etnicky to území očistilo nebo předalo, to je úplně jedno, těch variant vyřešení konfliktu je spoustu, ale tam, když nikdo nechce prostě ten problém řešit, tak neexistuje cesta, ono je to jednoduchý, já nic řešit nechci, otočí se zády
a tím celá diskuze končí. Jo, ale o tom přece to není, protože tam umírají skuteční lidi. Jo, to není počítačová hra, není to ani šachová hra, není to nic, prostě je to obyčejný, regulérní válečný konflikt, kde se vraždí lidi mezi sebou. A my jsme nuceni přihlížet a ještě k tomu v podstatě poslouchat tyhle ty idioty, který si porcujou, už teď si porcujou Ukrajinu, jo, řežou jí vysloveně jako pizzu. Ukrajincům to vůbec nevadí, asi pravděpodobně, nebo možná vadí, ale já jako necítím to, že by Ukrajina volala nějakým způsobem po míru a ty naši Ukrajinci tady, co jsou, tak taky jsem neviděl, že by měli tendence jako obhajovat mír, jo, že spíš jakoby fandí jedný nebo druhý straně a tak dále, ale nikdo jako konkrétně neřeší prostě mír a nikdo hlavně nemá vizi toho, co bude. Jo, Fiala řekne ano, pošleme tam peníze a oni se nám vrátí. Ale to není hrací automat. Ukrajina není hrací automat. Ukrajina je stát, kde je xx milionů lidí, stejných jako jsem já, ty, kdokoliv jiný, a s těma nemůžeme hrát takovouhle hru. Prostě protože to takhle nemůže být. Nesmí to být. Jo, oni mají taky, nevím, jo, to bych tady mohl mluvit velice dlouho, jo, ale no, já mám z toho aspoň takovýhle pocit. Jirko, jo, jako mě spíš... Třeba soukromý. Mě spíš zajímá ta ekonomická část, protože Evropská komise, samozřejmě to jde i z našich peněz, tak přiklepla Ukrajině 50 miliard eur. Jo? Myslím, že do roku 2027. Jo, to mají přiklepnutý. Takže 50 miliard eur má jít tedy nebo půjde v určitých časových intervalech do toho roku 2027 na tu Ukrajinu, takzvaně na tu obnovu. Do toho jenom připomenu, že 106 milionů eur ještě nad rámec této takzvané pomoci obnovy tak poskytli Němci, a to právě kvůli energetice, protože ta infrastruktura na Ukrajině je samozřejmě poškozená, takže aby to tam měli za co opravovat a provozovat a tak dále. O tom už jsme ovšem tady mluvili, ale Evropská unie teda 50 miliard euro i z našich peněz a USA, kde už USA přiznávají zcela otevřeně do médií, že v této válce umírají i američtí vojáci, tak nepošlou nic. Protože jim to, jak jsem říkal teďkon před chvílí, kongres zablokoval. Yes. No a to je právě ta západní hra, něco jako za studený války. Oni prostě investují peníze v podstatě do války, do něčeho takového, kde ty peníze se rozplynou na tom bitevním poli. Mm-hmm. Jo, to prostě je, to je výsledek. Ty peníze prostě tam dáš a ty peníze prostě zmizí. Mm-hmm. Jo? A čekali, že samozřejmě to dopadne jinak, že třeba ukrajinská armáda bude plenit Moskvu, jo, že ji tam budou zapalovat a pověsí Putina na první lampě a tak dále a tak dále. Třeba takovouhle představu měli, já nevím, ale samozřejmě teď zjišťujou, že opravdu se jedná o několika let dlouhý konflikt a nemyslím si, že skončí dřív než třeba období druhé světové války. Tam se to prostě seběhlo, seřezalo, skončilo. Ale tohleto to bude prostě na bezedný sýpky. Jo? Prostě tohle bezedný, jak finančně, tak lidsky. Jo? Prostě no takzvaně do posledního Ukrajince nebo do posledního Rusa. Ale... No, tak, jak prostě jako měli naplánováno. Ale teď se stavujou, protože zjišťujou, že opravdu ty peníze na to mít nebudou a že ty peníze se jako špatně vrací. Ono se blbě investuje jako
někomu, kdo má třeba 10 exekucí. Jako jestli by někdo mu dal půjčku, tak je to dost velký riziko. A přesně o tomhle jakoby celou dobu mluvím. Jo? A to, že Západ, takzvaný ta Amerika, tak kdo jiný bude platit za ten oběd Americe než Evropa? Kdo jiný? Kdo jiný zastoupí Ameriku, když přijde řada na placení? Čína? Určitě ne. Jo? Austrálie? Nic nemají. To je úplně mimo. Jo? Afrika? Z čeho? Z čeho by to zaplatila Afrika? Nebo kdo jiný by to měl platit? Jako Jižní Amerika? Ne, tady nikdo jiný není. A Evropa v podstatě tím, že vedoucí úlohu v Evropě hraje Francie společně s Německem, kde teda ty svazky a vazby vůbec na Spojené státy jsou prostě obrovský, obrovský, hluboký, tak tato vždycky, řekněme, za tu Ameriku zatáhne. Ale teď je otázka, jak dlouho. Jo, to není otázka, jestli Evropa dá nebo nedá. Ona dá. To jako dá, to je jasný, protože musí dát. Ale jak dlouho dávat bude? A na úkor koho bude dávat? Na úkor nás, mě, tebe, nás, zaměstnaných, učitelů, zdravotních pracovníků nebo horníků, nebo na úkor koho? Jako dětí začneme platit školky, začneme platit školy, začneme platit úplně všechno, na co budeme koukat, nebudeme mít nic, jo, že veřejná správa nebude mít peníze na provoz, sebereme peníze obcím, krajům, nakonec státu, pošleme to do Evropské unie, aby zachránila svět na bitevním poli někde v nějaký nejmenovaný části, nějaký vesnice, který nikdo neví ani, jak se jmenuje, kvůli tomu? No to asi ne. Jo, tak a to je odpověď na tu tvoji otázku. Jirko, ale nečekal by si reakci Evropské komise minimálně takovou, že v momentě, kdy tedy největší sponzor nebo dárce té takzvané pomoci Ukrajině, USA, vlastně teď odklepli, že žádné peníze nepošlou, že i Evropská komise by tedy řekla dobře, my, když nepošlete vy, tak my tam taky jako dál už takzvaně investovat nebudem. Já bych to považoval za docela logický krok. Já ne, protože to, že něco neprošlo na rozhodnutí republikánů, jo, Evropě v podstatě nic neřeší, protože kdyby Trump byl prezidentem, tak Evropa bude nadále podporovat ten konflikt nebo vůbec jako Ukrajinu jako takovou, protože to není jenom konflikt, oni samozřejmě platí jako státní výdaje a tak dále, ten stát v podstatě funguje z 20% a zbytek jsou dotované věci, jo, v rámci světa, takže já si myslím, že Evropa by tam sypala pořád, jo, a nechci říct, že za všechny ty peníze se nakoupí jenom čistě zbraně, jo, ale ve finále ano, většina jde do toho zbrojního průmyslu a pak nezbývají peníze na režim toho státu, jo, jako takový vůbec chod toho státu, jo, což zajišťuje Evropa, zavázala se k tomu a ona to bude zajišťovat dál a nezmění na tom vůbec nic, nezmění na tom ani zákaz třeba republikánů a tak dále, protože Evropa v takovém složení, v kterém je, to znamená, že velice internacionální, liberalistická až deviantní politická prezentace Evropy, tak nepřipustí to, aby, řekněme, souhlasila s republikánama. Ona vždycky bude souhlasit s demokratama, pokud bude v takovém složení. Jo, můžeme se podívat do Evropského parlamentu, kdy to je hrůza. Jo, můžeme se podívat na komisi, kdo je v té komisi. Jo, prostě naprosto skandální, jo, samý hnusný, prostě blázni, jo, psychopati, možná i jinak, prostě nemocní lidi, jo, prostě, který mají absolutně odtrhlej režim svého vnímání od reálného světa, ve kterém my všichni tady žijeme. Takže
To je prostě bohužel takhle reprezentace. Ano, bylo by to logický, jasně. Amerika, největší spojenec, největší kámoš, řekne, že už nepošle ani $5 jim na chleba, no tak řekneme, no tak bohužel, hele, máte smůlu, domluvte se nějak a nějak to udělejte, protože my vám ke konci roku v podstatě pak už nic nepošlem. Jo, tak asi by to tak bylo, ale nebude, protože ten v uvozovkách deep state, ten demokratický, ten, který prostě ovládá tu Ameriku ve skutečnosti, jo, nebudeme se bavit o tom, jestli demokrati, republikáni, tak mají zadání úplně jiný. Oni prostě tu válku potřebují, že ho podporovat. Oni potřebují vybudovat takzvaně ten silný západ proti tomu východu, který ho prostě odkopnou někam do rohu. Ale zjistili, že to není úplně tak možný. Jo, že země opravdu není placatá, není na papíře, je opravdu kulatá a ten východ je součást téhle země, stejně jako ten západ. A nelze ho vyzmizíkovat, nelze ho nějakým způsobem zlikvidovat. A už vůbec nelze řídit válku v podstatě politikama, protože to je největší katastrofa pro všechny bitevní pole. Jo, což se stává i Zelenskýmu, že Zelenský v podstatě odsouvá nějaký generály, jo, vyhazuje, aby náhodou neřekli, že některé rozhodnutí, třeba které museli udělat na tom bitevním poli, tak bylo na základě nějakého politického rozhodnutí, ale ne na základě nějakých vojenských dovedností, strategie a tak dále. Jo. A vracíme se zase, to je úplně to samé jako v tom covidu, jako k čemu já tady budu vyprávět, posílat nějaký divize, roty někam na nějakou vesnici, když já lauter prd vím, jo, co by dělat měli, o toho jsou odborníci, o toho jsou generálové, o toho rozhodně není prezident, herec, který v podstatě jeho vojenské zkušenosti maximálně nějaký základní výcvik. A pak možná počítačové hry a to je všechno. Jo, takže myslím si, že takhle by to probíhat nemělo. A je to opravdu katastrofa. A zase, je to taky historicky dokázaný. Ano. Jakmile politika začala řídit válku, tak to skončilo blbě. Ano. Jo? Ano, je to tak, Jirko. My máme 13 minut po 8 hodině, takže jsme, bohužel pro tebe, Jirko, zaspali nebo zakecali přestávku, takže jestli se nebudeš zlobit, pojedeme dál. Vážení a milí posluchači, telefonní číslo do studia 734 807 379. 734 807 379. Máme tady SMSku, posílejte SMSky, klidně i volejte. Teď je samozřejmě vyhrazen prostor i pro vás. A Jirko, já než tady přečtu první SMSku, tak jenom krátce krátkou reakci na to, co jsi mluvil. Já si zase úplně nemyslím, že i kdyby byl, řekněme, ve vedení Ameriky Trump, že by ten konflikt dál nějakým způsobem vůbec pokračoval. Já si myslím a věřím tomu, že ten konflikt by co nejrychleji ukončil. Tak máme tady první hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Je, vydržte, nějak nám tady nehrajete chviličku. Ups. Tak, ono se mi to nechce tady nějak dát na ty. Můžete mluvit? Co můžu? Jo, tak, jo, mluvit. Jo, už vás slyšíme. Dobrý večer. Jo, dobrý večer, Zdenečku. Zdravím vás oba dva, Zapletalova ze Zlína. Jo, dobrý večer. Já mám takový dotazek. Já nejsem si jistá, kde jsem to slyšela a já mám pocit, jestli jste to neříkal i vy přednedávnem, že teď si nespomenu na jméno toho právníka, vím v filmích, ale nevím jak jinak. Jo, Rainer Fulmich. Jo, Rainer, ano. Že na něho udělali v Americe takovou habaduru, jakože ztratil pas, já si teda myslím, že mu ho šlohli, a musel si jít jako na velvyslanectví nebo na velvyslanectví, no, víte, ano. Jakože vyřídit druhý a tam, že ho zbalili. Ano. A nevíte, jak to dopadlo?
Nevím. Bylo to v Mexiku. Já jsem minule No, řekl, tuším, jo. že to bylo v Brazílii, ale bylo to v Mexiku. A No. on se musel dostavit kvůli že ztrátě nebo propadnutí pasu právě na ambasádu a tam už na něj čekali z tajných služeb německých a vlastně odvlekli ho do Německa. A poslední zprávy, co jsou, tak by snad měl pořád být ve vazbě, tuším, že ve Frankfurtu nad Mohanem. Jo, takže další zprávy, ale od něj nejsou, nebo o něm nejsou, takže já vám zatím teďkon neřeknu, můžu se vám rychle, Aha. no, můžu se vám rychle podívat, jestli něco nenajdu, Jo, ale... v pohodě. No, já jsem jenom byla zvědavá, jak to s ním dopadlo. Kam to jsou žebráci? Ti z něho musí mít strach, teda. Hajzlici. No, maj, tak on je právník, že? A, No, však právě kvůli tomu, no. Tak to jsem teda zvědavá. Tak kdyby náhodou jste něco časem pozjišťoval, tak zkuste něco hodit. Určitě. Jo, Jakmile dobře. budou nějaké novinky, tak nebojte se to stoprocentně zveřejním. Dobře, Tak děkuji. Jo, Pěkný mějte se zbytek hezky. Večera. Naschle. Děkujeme za zavolání, naslyšenou. Tak, Jirko, ty taky nevíš o Fulmichovi nic, no? Nevím, žádný novinky v podstatě nejsou. Jestli nejsou, v nějakým šedým bánu, anebo spíš ty informace pro nás si nejsou v šedým bánu, aby jsme náhodou je neřekli. No, no tady třeba koukám rychle na Google, tak německá, nebo z konzorcia veřejnoprávních německých médií televize NDR, což je Norddeutsche Rundfunk, tak to je poslední zpráva ze 17. listopadu, kdy on byl ano, v Mexiku, zatčený na ambasádě a vyhoštěn, oni píšou, že byl vyhoštěn, ale on byl v podstatě odvezen do Německa. A všechno se tady točí kolem toho, že měl údajně nazbírat nějaký dary od lidí ve výši přes 700 tisíc euro, a to někde v polovině roku 2020, kdy on založil to Stiftung Corona Ausschuss, ten výbor koronavirový, nebo nevím, jak se to přeloží, a měl 200 tisíc euro z těch 700 tisíc ve 20 transakcích, v každé po 10 tisících euro převést na jeho manželku. No, ale jo, a potom měl 500 000 euro převíst na svoje privátní konto a nějak tady měli s tím to snad, nevím, něco s těma s nemovitostma. Jo, ale kdo ví, jak to tam bylo, to je ještě vše, to jako další zprávy nejsou, takže prostě víme, zatím, že nic nevíme, na rozdíl od politiků a těch mainstreamových médií to i takhle veřejně přiznáme. Ale jdeme k SMS-ce. Dobrý večer do studia Svobodného rádia. Reaguji na smysl závazku ČR vůči poválečné pomoci Ukrajině v oblastech, které budou po válce s velkou pravděpodobností pod nadvládou Ruské federace, je taková, že prohrávající strana platí. Hradí vítězné straně škody, ztráty, které způsobila během války vítězné straně. Tomáš z Vysočiny. Tak, děkujeme Tomáši z Vysočiny za zprávu. Takže ať tak, nebo tak, tak stejně budeme na tom ekonomicky prostě tratní. Vidím to tak správně? To asi jo, tak můžeme se podívat, že jakým způsobem dopadlo Německo po první světové válce. Jo, ty prostě otřesný reparace, které na ně jako uvrhly, tak v podstatě vehnali pak zase Evropu do druhé světové války. Jo. Tak jestli budou takovýhle drakonický reparace na jedné nebo na druhé straně, tak v podstatě to vyvolá buď to absolutní likvidaci toho státu jako takovýho, anebo zase další válku. Jo? Nic jiného prostě reparace v podstatě nedělají.
Jo, ty náhrady jsou tak astronomický, že žádná ze zúčastněných stran, což jsou tady dva státy, tak nejsou schopní vlastně jako ufinancovat. To jako to říkám rovnou. Jo, to prostě je naprosto jasný, že to je tak astronomický množství peněz, že to si neumíme ani představit. Co říkáš, Jirko, na to, že protože ta bezpečnostní situace je samozřejmě globálně dost narušená. Si myslím, že tak narušená snad ještě v historii nebyla. A teď jsem četl článek, kde se, myslím, že to byl prezident čínský, vyjádřil tak, jako o Tajvanu tak, že ať se celý svět připraví na to, že Čína v podstatě na Tajvan dříve či později zaútočí. Jak vnímáš tuhletu situaci? Protože ona se nás zdánlivě nemusí týkat, ale ona se nás týká víc než dost. Minimálně se teda týká Němců, protože Němci mají na Tajvanu obrovský ekonomický zájmy. Jo? To oni tam mají fabriky, vím, že tam mají, teď o tom byla v německé televizi nějaký reportáž zajímavá, kde procházeli teda takovou obrovskýma fabrikama, to všechno patří Němcům. Takže tam jako by to mohlo dál velice hospodářsky uškodit, nejenom Německu, ale i nám. Jak to vnímáš ty? No, my jsme měli na Tajvanu jenom marketku s Vyskočilem. Samozřejmě z toho biznesu, který tam dojednali, tak vlastně nic není ve finále. Stejně tak, jako úplně všechny biznesy za poslední jejich dekádu, vlastně jejich vlády, které jako byly ujednaný, že jo, jakože Volkswagen sem přitáhnou a Amazon tady bude a já nevím, divné jako přístaviště na raketoplány a takové věci, jo. Samozřejmě, že nic z toho není, je to jenom show ty jejich cesty kolem světa za 4 roky, kterou prostě absolvují v rámci svého funkčního období. Jak to vidím já? No, já to vidím tak, že Čína teď v podstatě jakoby nahazuje. No, ten, kdo chytá ryby, tak rozhodně ví, jako o čem mluvím. Prostě nahodí se a uvidí se. Buď to se někdo chytne, anebo se nic nechytne. Takhle si myslím, že Čína teď momentálně je. Její postoj je naprosto jasný. Ona teď je, jako má pocit prostě nějaký síly a takže celý svět na ní kouká. Jo? Kouká na ní Východ, Putin se smutnýma očičkama, jo, jak štěňátko kouká na čínského prezidenta. Jo, Biden, když nezakopne a nevypadne ze schodů, tak prostě taky kouká. Jo, on teda nepozná ani svoji manželku na tiskovce, ale jako kouká zrovna na toho čínského prezidenta taky jako s těma smutnýma očičkama. Jo, a když si já si myslím osobně, že teď, kdyby Čína tam prostě vlítla, jo, normálně natvrdo tam vlítla, sebrala, tak nikdo v podstatě nestane ani ze židle. Jo, třeba se najde pár aktivistů, kteří řeknou, no to ne, vraťte Tajvanu a vemte ho Číně, jo, stejně jako osvoboďte Tibet. Teď to jsou desítky, 20, 30 let. 30 let osvobozují Tibet. Osvobodil ho někdo ještě? Jo, asi ne. Že jo. Jo, takže Tajvan stejně jako Tibet. Jo, to znamená, když se Čína rozhodne, tak ho prostě spolkne. Jo, bez ohledu na to, jestli tam má někdo biznis nebo nemá, protože Čína řekne Německu, hele, tady máte u nás na území Čínské lidové republiky tisíce fabrik, jo, jestli se vám to nelíbí, tak vám je všichni seberem a nepošleme vám v podstatě ani kryt na mobil, jo, a tím pádem je po Německu. Takže myslím si, že v takovýhle situaci to je, jo, já to nechci zlehčovat, jo, ale zase na druhou stranu nemůžu to dramatizovat a říkat, že Tajvan se bude úspěšně bránit svým dělostřelectvem asi 10 minut. Jo, prostě to nejde. Jo, to nejde. Jako z logiky věci to nejde. Jo, prostě je to jako kdyby Karlovarský kraj
jo, svojí velikostí, svým počtem obyvatel, tak v podstatě vyhlásil válku celému zbytku republiky. Jo, je to úplně neporovnatelná síla. Jo, myslím si, že není to možný. Jo, a teď si myslím, že právě jakoby ta politická cesta by měla být, jo, že by se snažili, řekněme, Číňanům nebo čínskému prezidentu rozmluvit tenhle ten krok. Jo. Oni Čínu nezastaví. Když Čína se rozjede, tak ji asi nezastaví pravděpodobně. Nevím čím. Jo. Na druhou stranu, ale jako zbytek světa globálně, tak má poměrně dost velký vliv na to, aby to Číně vysvětlili, proč není rozumný to dělat. Jo, protože Číňani samozřejmě myslí dopředu, jsou rozumní už jenom tím, jak ovládají skrz sociální média vlastně naše životy, naše děti, jo, pomocí různých triků, algoritmů a tak dále. Jo, myslím si, že Čína je obrovský sousto. Možná dokonce ještě větší než to Rusko. Jo, to si myslím já. Ty jsi tady trošičku naťuknul Markétku Adamovou Pekarovou a toho Pribináka, já nevím, nebo Lipánka, Lipavský se jmenuje, pardon. Já ani nevím, jak se jmenuje, protože to jsou takové postavy, za který mě osobně je teda stydno velice. Každopádně ty jsi zmínil ty jejich různé cesty. Ať už to byla cesta do Kyjeva, kde teda Adamová Pekarová vypadala jak vypuštěný Michelin, nebo to bylo něco strašného. To já vůbec nechápu, jak se takhle někdo může prostě strapnit, vysloveně strapnit. Ale oni to nejsou jen naši politici, kteří se strapňují v zahraničí před novináři a před veřejností. Německý prezident Steinmeier, tak ten byl zase 29. listopadu, letěl do Kataru a tam vlastně, když přiletěl jako na oficiální návštěvu, kde se měl teda bavit o propuštění nějakých těch palestinských, tuším, zadržených lidí nebo co, to je jedno, na tom nezáleží, tak když přistál, tak půl hodiny stál ve dveřích toho letadla a v podstatě nikdo ho tam nepřivítal. Naprostý fiasko a naprostý fopá. A samozřejmě pro režimní Spiegel, tak tento tak nějak jako zaonačil, že přistálo letadlo předčasně a kdesi cosi. Nicméně Kölner Stadtanzeiger například, tak ten zase píše, že letadlo přistálo přesně na čas, tak jak mělo. Je to vidět, že ti západní politici, alespoň co se týče Evropské unie, tak ztrácejí ve světě naprostý kredit a naprostou vážnost, což je samozřejmě v tom diplomatickém rozsahu naprostá katastrofa. A když si k tomu představíme naší Pekarovou Adamovou a Lipavskýho a ty jejich extempore, tak ti tomu teda zrovna dvakrát nepřidávají. Jak vnímáš ty, alespoň podle toho, jak to sleduješ, tu důležitost vlastně té Evropské unie, teď já nechci říkat západu, protože Ameriky se to netýká, jo? Ty mají Bidena a svoje excesy, ale těch našich politických představitelů to vnímání v tom světě, protože ať je to v Německo, nebo ať je to Česká republika, to je opravdu jedno fopá, trapný fopá za druhým. Jasně, já nechci teda úplně teď hodnotit úroveň politiků, ale chci hodnotit úroveň Evropy. Vem si, za jaký období nebo kdy se stalo to, že v podstatě Evropa by měla nějaký rozhodující slovo v něčem.
Jo, já si myslím, že takových situací je velice málo, jo, asi jako šafránu. Já si myslím, že Evropa totiž tou svojí politikou a tím svým postojem vůči světu, jakože všechno přijímá, všechno udělá, jo, takový jako submisivní prostě mazlíček, jo, pro zbytek světa. Jo, tamhle pošle peníze, tamhle přijme, tamhle rozdá, jo, ale v podstatě žádný tvrdý lokty, jak známe tu politiku třeba z Ameriky. Jo, tam je to naprosto jasný. Tam prostě řeknou my, zájem Ameriky, zájem Američanů, chránit vlastní obyvatele a hotovo, vlítnou, rozbombardujou a je vymalováno. Prostě oni to takhle mají, ale u nás prostě takový přehnaný liberalismus, nic nedělání, ježdění jenom po vejletech, jo, od A do Z. Jo, to je evropská politika. A to je neštěstí, co likviduje Evropu. Takže to, že někdo nepřevezme pak prezidenta někde, nebo ho zapomenou někde mezi kuframa, nebo na nástupišti, to mě vůbec nepřekvapuje, protože Evropa už dávno ztratila tu roli toho klíčového hráče ve světě. Jo, budeme se bavit o světě, nebavíme se o Evropě, jestli Německo je vážnější než Francie, nebo Holandsko, Belgie a tak dále. To ne, ale Evropa jako kontinent, jo, myslím tím trošku zkrácený kontinent, ale řekněme Evropa v podobě Evropské unie, tak v podstatě je jedna slabost za druhou. Jo, Evropa nic nediktuje, Evropa jenom přijímá a jenom poslouchá zleva, zprava. Jo, to je všechno. Okay? Prostě nemastný, neslaný. Jo? Jo, to bohužel musím říct, že ty i africký diktátoři tak mají větší vážnost než většina tady evropských politiků, což je naprosto skandální. Stejně tak jako jeho americký politici tamhle zvolí nějakého prezidenta, jakýho si blázna, a všichni celý svět se o něm baví, jo, on dělá nějaký kroky, všichni na to úplně upřeně koukají, jo, ale tady v podstatě z Evropy vůbec žádný výstup. Teď jo, máš na mysli, jo, určitě žádný. Argentinu. No ano, ale ví se o ní, mluví se o ní, jako jak se mluví jako o nás ve světě, jak se mluví, jako že akorát jeden idiot tady jel nakoupit do Německa Nutellu a říká, že má větší obsah a za víc peněz. Jako tak, jo, nebo takhle, za mý peněz a větší obsah. Jo, tak to je jediný, čím možná ve světě se jako mluvilo o Evropě, ale tím jsme asi skončili. Jo, a tohle je přesně výsledek té strašné politiky. To opravdu je potřeba tohleto vymíst, jo, a nastolit aspoň trošku jako toho povědomí, toho evropanství, toho národní hrdosti, jo, nějaký postavení vlastně národních suverénních států, který prostě jsou tady na světě a hrajou tady nějakou roli. Takhle my jsme nějaká šedivá myš, jo. Evropa, ve který vlastně vzniklo naprosto všechno, na co se kdo podívá a vymyslí, tak dneska je prostě outsider. Jo, jako nějaká Austrálie, prostě odkoplá někde uprostřed jako moří, jo, úplně ani kontinent, ani ostrov, jo, teď to parafrázu trošku, jo, možná to zesměšňuju, ale takhle já mám pocit z Evropy, prostě bohužel. Ne, tak já s tebou naprosto souhlasím, protože opravdu Evropa, nebo respektive říkejme radši Evropská unie, tak já si nepamatuju, že by měla na nějakou zásadní věc, řekněme globálního charakteru, nějaký významný dopad nebo efekt, jo? Prostě nic. Ale co si pamatuju, tak nedokázala si poradit s krizí eura, viz Řecko, Itálie, to do dneška. Nedokázala si poradit do dneška s migrací, kterou sama vyvolala, pozor, sama, za velký podpory Angely Merklové. Nedokáže si poradit v podstatě vůbec s ničím. To jsme viděli i při tom covidu,
že tam jediný, co probíhalo, tak obrovský korupční skandály a jediný, co teda uměli, tak lidem šlapat po krku obyčejným, jinak neuměli vůbec nic. Nedostatek antibiotik, takový základní primární věci v České republice, ale pozor i v Německu, to je naprostej propadák. Takže ta Evropská unie, co ona dokázala? Nedokázala vůbec nic. Dokázala nás maximálně parádně zadlužit ještě víc v podstatě. To jako ty korona bonds, ty koronavirový půjčky, za který ručíme i my, já nevím, jestli to bylo 750 miliard euro, kdy teďkon Evropská komise přiznala, že vlastně ani neví, kam a na co ty peníze jdou, tak to je další naprostý fiasko. A je to v podstatě projekt, který je prolezlej korupcí skrz naskrz, prolezlej klientelismem skrz naskrz a v podstatě nehájící zájmy Evropy, ale hájící zájmy té či oné strany. Tak. Ale to vidíš jako slabost na každém kroku, protože jak si poradila Evropa třeba s terorismem? Nijak, jo? Jako prostě dobře, v Americe spadla nějaká budova, jo, a najednou boom a byl boj proti terorismu, začali likvidovat nějaký země, že jo, Afganistán, Irák a tak dále, jo, prostě, ale Evropa jí vystřílí někdo prostě část obyvatel a tady se tváří jako, no, tak jich přijmeme ještě víc, třeba pak nás budou mít víc rádi a tak dále, jo, prostě úplně obrácený hodnoty, obrácený reakce, naprosto šílený, jo, a takhle bychom mohli ten výčet vlastně dělat až do konce, jo, a teď, jak jsi říkal o tom chudém jihu, jo, tak je docela dost zajímavá věc, že španělská ministryně financí teď bude spravovat vlastně Evropskou národní, nebo ne národní, jako Evropskou banku, jo, centrální. Takže to jsem zvědavej, jakým způsobem z toho chudýho jihu bude vládnout jako evropským financím. No, to jsem opravdu zvědav na to. Ona vystřídá tu Lagardovou? Yes. No, nebo yes. Aspoň to tak psali, takže jo. By to mělo, mělo by to takhle nastat, tak jsem zvědavej, no, to je, jo. Když, no. Tak no, oni ty socialisty, oni ty socialisty prostě potřebujou v těch nejvyšších funkcích, no, nebo spíš pseudosocialisty. Tak, ale pozor, ano. Ty jsi mluvil o migraci a já tu mám ještě jednu takovou velice zajímavou zprávu. Protože já tak vnímám, že spoustu lidí už to u nás moc netrápí nebo netíží, ale nás to tíží, protože my tu situaci vidíme a sledujeme. Je to téma migrace a teď vyšla zajímavá statistika v Německu. Jen pro rok 2023 je v Německu hlášeno více než 300 tisíc prvotních žádostí o azyl. A pozor, nejsou do nich zahrnuti miliony Ukrajinců. A dobře poslouchejte. Již tak obrovský administrativní aparát pro zpracování všech žádostí o azyl je v Německu naprosto zahlcený. Počet prvotních žádostí se zvýšil přibližně o 60%. 80% žadatelů tvoří mladí muži. Na podzim počet prvních nebo prvotních žádostí o azyl opět výrazně vzrostl. Podle zprávy deníku Die Welt bude do konce letošního roku podáno více než 300 tisíc těchto prvotních žádostí. Většina tedy těch žadatelů pochází ze Sýrie, Turecka, Afghánistánu, Iráku, Iránu, Gruzie, Ruska, Somálska a Eritreje. A to v následujícím pořadí. Výrazně vzrostl počet žádostí podaných poprvé, tedy těch prvotních žádostí, zejména u osob z Turecka. To je strašně zajímavé. Muži tvoří
80% prvotních žádostí u dospělých osob. A pozor, imigranti z Ukrajiny nejsou započítáni do počtu 300 tisíc, protože mohou imigrovat napřímo. To znamená, že tam u nich nehraje roli, jestli procházejí třetími bezpečnými zeměmi, v podstatě se nevztahují na ně ty Dublin 3, ty pravidla Dublin 3. Tak, a teď k tomu se váže ještě jeden článek, ve kterém se hovoří o tom, že vlastně díky návalu uprchlíků z Ukrajiny, tak nejsou byty v Německu. Protože to, co tam v podstatě bylo vyčleněno plánovitě pro ty další a další imigranty z toho, z té Afriky a toho, těch zemí třetího světa, tak nenáhle nebo nenadále právě rychle zabrali ukrajinští uprchlíci. Tudíž ta migrační krize se v tomto roce, a bylo to tam i zmíněno, o 60% vzrostla bez Ukrajinců a ta situace je nejenom v Německu, ale vůbec na západě v podstatě neudržitelná. A vzhledem k tomu, že se teďkon rozmnožily ty problémy s tím islámským terorismem, tak právě ty severské země, jak už jsem zmiňoval v předchozích pořadech, tak se rozhodli pro nekompromisní vyhošťovací politiku a Velká Británie dokonce. A je to zajímavé, protože tam je ten premiér muslim, Sunak, a vlastně ta jeho vláda iniciovala, aby bylo sbíráno těm nepřizpůsobivým imigrantům občanství, což jim zatrhnul ale ústavní soud, takže dokonce jsou a to právě kvůli tomu, že jsou vázáni, jakožto Velká Británie, mezinárodními lidskoprávními smlouvami a blablabla, známe to všichni. Takže Sunak řekl, že nyní prozkoumávají možnosti, jak odstoupit od těchto mezinárodních smluv. Což je samozřejmě naprosto logické řešení a jediné správné řešení. Jirko, pro příští rok, protože my víme, že ta migrační politika Evropské unie tak je politikou, která má otevřenou náruč vlastně pro všechny, kdo spadají do těch jejich tabulek, ať už je to chudý svět, třetí svět, ať už jsou to takzvaní klimatičtí uprchlíci a další nesmyslné podkategorie. Jak vidíš ty tu migrační situaci na ten příští rok? No, oni otevřenou náruč mají pro každýho samozřejmě a vlastní akorát nakopnou, že jo, to o tom bez debat, to takhle prostě nastavený bohužel v Evropě momentálně je, jo, že dáme cizím, vlastní obereme, jo, to prostě přímá úměra. Vize příštího roku, No, to je docela dost jako složitá otázka, jo? Jestli jich bude víc nebo míň, no tak samozřejmě jich bude víc, míň jich rozhodně nebude, jestli to bude ve 100 tisících, rozhodně to bude ve 100 tisících a čím víc se bude prohlubovat problém na Blízkém východě a čím víc budeme upozorňovat Afriku na to, že vlastně tady je žít lepší, tak tím víc jich i logicky bude prostě, protože my jako nejpokrokovější a nejúžasnější Evropa, tak budeme stále platit ty politické neziskovky, stále budeme vysílat vyslance míru
lásky a přesvědčení do tady těch krajin, kde je začnou různé blonďaté dívky 60, 90, 60 přesvědčovat o tom, že je velice důležité, aby zvedli se, zapomněli tam ty svoje ženy a děti, které tam mají, a šli se plavit do Evropy, ideálně na těch člunech, který si tam samozřejmě všichni montujou, že jo, jo, ty nafukovací čluny, tak si je tam montujou v těch vesnicích na vyprahlý poušti, jo, a v podstatě vlítli k nám do Evropy, protože tady pro ně je půda. Jo, já se jim nedivím. Já bych asi šel taky. Jako sorry, ale prostě jestli někdo přijde za mnou do vesnice, kde nemám internet, televizi a začne mi ukazovat, jak se žije na západě, no tak mě to asi taky bude zajímat, tak se vydám taky možná na výlet jako do světa. Takže my musíme co? My musíme zlikvidovat všechny tyhle ty tendence těch bláznů a nadšenců, kteří chtějí přeučovat žít lidi, kteří jsou na jiných kontinentech. To znamená vnucovat jim naší kulturu, vnucovat jim naší civilizaci a vnucovat jim naše země. Protože tohle opravdu není cesta. Je to úplně to stejné, jako když Španělé připluli k americkým břehům, objevili tam ty Indiány a začali je oblíkat, začali je ožírat nějakým rumem a okradli je vlastně o nějaký zlato, stříbro, nerosty, to, co tam prostě měli nebo natěžili nebo jo, zpracovali, tak to je naprosto to stejný. Jo, tam prostě přijedou z Evropy nějaký tyhle ti různý, nevím, parmský, že jo, nadace, takový taky máme, tak dále, a prostě začneme přesvědčovat o tom, že je jako fajn se vydat na tu cestu a oni jako na ní jdou prostě. No, jdou, bohužel jdou, stejně tak jako Indiáni se upili k smrti, rozdali vlastně svoje území, rozdali všechno, co měli, jenom za kořalu a za nějaký zbraně a koně a já nevím co všechno, a prostě takhle to je. Dneska jsou Indiáni jak? Jako dneska jsou Indiáni, co se povalujou v Americe, běhají tam v teplákovkách, jo, a žijou nějaký jako americký sen. Jo, to je stejný jako v Africe, když se podíváš do Afriky, tak už tam nikdo neběhá na hatej, všichni tam běhají v teplákovkách, v Adidasce, jak někde v Bronxu, jo, prostě protože jim to někdo přišel dát, přišel je do toho navlíc, zbavit je jejich nějakého způsobu žití, jejich kultury a dát jim tu naší, tu konzumní prostě společnost, že jo, proto jsou tady, oni tady nejsou, protože by se nudili a chtěli objevovat svět, jo, ten důvod to samozřejmě není, já chápu, že někteří utíkají, protože je tam hlad, je tam bída, jo, to všechno já chápu, jo, na druhou stranu chceme z Evropy udělat to samý. Jo, já si myslím, že ne, jo, že to je docela dost zásadní otázka a my bychom měli přizpůsobit to naše chování v Evropě, jo, tady tomu scénáři. No, tak hlavně tady by se měly změnit úplně ty pravidla. Já jsem pro tvrdou, restriktivní imigrační politiku. Za prvé, to je gro snad úplně každý zdravý migrační politiky, chránit hranice. To jako naprosto bez jakýchkoliv diskuzí. A to ty vnější hranice Evropské unie rozhodně. Já si vzpomínám, jak byla kritizována a linčována médii řecká pobřežní stráž za to, že navracela, otáčela ty lodě s ilegálníma imigrantama, protože já jim neříkám uprchlíci, pro mě to jsou ilegální imigranti a vždycky budou, tak tito ilegální imigranti byli tedy otáčeni směrem zpět do Libie a jak říkám, tak místo toho, aby tedy ti, jež jsou k tomu určeni,
byli pochváleni za to, že dělají to, co dělat mají, tak byli lynčováni a dokonce tam padaly, tuším, i nějaký žaloby a podobně. Je to groteskní vzhledem k tomu, že my jsme se tady bavili chvilku o Austrálii, která v podstatě jako první na ten model, nazvěme ho otáčení lodí, nastoupila a v podstatě ho provozuje do dneška. V momentě, kdy Austrálie začala ty lodě s ilegálními imigranty na tom moři otáčet a posílat je tam, odkud vypluli, tak přestali mít s imigrací problém. Austrálie prostě imigraci vyřešila. Nyní se k takovému kroku přes veškerá nařízení a postupy právě Evropské komise postavili i tedy ty severské státy, evropské severské státy. Hovořil jsem tady o té schůzce v Kodani, kde se dohodli, že prostě budou nekompromisně vyhošťovat. Oni, protože k ním přes Středozemní moře samozřejmě nepřijíždějí, ti ilegální imigranti, tak oni je ani nemůžou jim otáčet ty lodě, ale můžou je posadit na letadla a v podstatě je deportovat zpět do zemí svého původu. A na tom se taky dohodli, že to dělat budou. Tudíž politika není bezzubá a politická rozhodnutí lze činit. Chce to na to mít jen jednu maličkost, a to schopné politiky, což se o Fialově vládě rozhodně bohužel říct nedá. Takže já tu. No, ono o žádný, jo. A vem si, že největší jakoby sprostota na tomhle všem je to, že většina těch migrantů v podstatě, když připluje do té Evropy, tak co dělá? Chodí a prodává pro svý pasáky, buď to drogy, anebo nějaký deky, nebo brejle a tak dále na plážích. Teď každý to zná, každý, kdo byl někde ve světě, tak ví, co tyhle ty lidi dělají. Jako já nevím, jako co mám jako víc k tomu říct, jo. Prostě já chápu, že někteří najdou solidní práci, někteří třeba fungují, ale většina z nich opravdu tak skončí v rukách jakýchsi svých pasáků, jo, původem ze stejný republiky, který je pak pasou a obírají o peníze a nakonec bydlí v nějakých getech, po ubytovnách, po nějakých skladech, kde by v podstatě nebydlili ani myši, tak tam bydlí. Jo, tak tohle to přece není ten model, který my si představujeme. Tohle přece nemůže být ta migrační politika. Jo, takhle rozhodně ne. Jo, prostě když někdo migruje, třeba zmiňoval se Austrálie, ano, ta má nejsložitější a nejrestriktivnější migrační politiku. Tam se jen tak nikdo nedostane. Jakože by někdo přijel a řekl, hele, čau, já tady jdu bydlet a budu tady v Sydney a stane se ze mě Australan. Nic takového nikdy nenastane, nic takového se nestane. Tam prostě tu šanci tak dostane jenom skutečný odborník, prostě někdo, kdo bude přínosem pro tu zemi, jo, někdo, kdo tam nebude prostě prodávat trička a deky na pláži nebo nějaký kokosy, jo, to prostě takhle to nefunguje ve světě dospělých, ale Evropa prostě na tohle ještě nepřišla, ještě prostě nevyrostla do toho momentu, kdyby si uvědomila, jak to skutečně má fungovat. My jsme se o tom tady ještě nebavili, ale proč zmiňuji migraci? Protože do migrace a do toho biznisu je obrovsky zainteresovaná i samozřejmě římskokatolická církev a Vatikán. Místo aby v zájmu bezpečnosti, tedy křesťanů a
potažmo i Židů přijali protiopatření, podporují sebevražedný migrační kurz, protože je to pro ně finančně výhodné. Téměř pro každého občana je nyní zřejmá jedna skutečnost. Tohle se prostě nepodaří. Německo je skutečně zužováno nikdy nekončícím přívalem migrantů ze severní Afriky a arabských zemí. Staví se jedno kontejnerové město za druhým. Mimochodem teďkon v Berlíně zase budou stavět záchytný takový nebo dočasný uprchlický tábor přímo na bývalém letišti Tempelhof a myslím, že i v Téglu. Kvůli ubytování převážně muslimských migrantů nyní obce dokonce porušují stavební předpisy, bezohledně odlesňují a zacelují neobydlené oblasti, co to jde. Samozřejmě, že tím poškozují kvalitu bydlení a i život německých obyvatel. Tak a co na to říká velekněžka EKD, což je evangelická církev, Anette Kurschusová, pro Frankfurter Allgemeine Zeitung, tahleta dáma, vytrubuje, že kapacita Německa přijímat uprchlíky zdaleka není naplněna. Mohli bychom přijmout ještě více uprchlíků. Kurschusová vidí hranici tam, kde jde o sebepřijetí. Bacha, toto není vtip. Ve stejném období jako Kurschusové téměř šílené uvědomění si reality přichází požadavek Caritas v návaznosti na Vatikán. Katolická sociální organizace bez obalu vyzývá Evropu, aby každoročně přijala 20 milionů klimatických uprchlíků. Obě prohlášení nejsou náhodná, přicházejí v době, kdy si jedna hostitelská země EU za druhou uvědomuje, že její kapacita zvládnout většinovou muslimskou migraci byla dosažena nebo překročena, jako je tomu v Německu, ale pozor i v těch severských zemích, a nyní hledá řešení, ať už je ve skutečnosti nebo jen předstíraně, tak, jak to dělá německá vláda, například těmi nesmyslnými kontrolami hranic s Českou republikou. No. A protože nám už dochází bohužel čas, tak já si tohleto téma nechám otevřený a o tom biznisu, proč to ty církve dělají, tak si povíme třeba příští týden. Jirko, máš poslední minutu a půl, tak tě poprosím o rychlé závěrečné slovo. Rychlé, no. Se mnou to moc nejde, se mnou je to jako skládání puclů. Takhle, to, že do toho vstupuje nějaká církev s nějakýma bláznama, kteří tu migrační kvótu chtějí naplnit tím, že vlastně najdou ten problém, což je teda klimatická změna, jo, ať je reálná nebo není reálná, to je věc diskuze, o tom se pobavíme příště, jo, tak to mě vůbec nepřekvapuje, ale zase, jo, prostě tahají sem prostě někoho, kdo pak žije v nějakých kontejnerech někde na nějakých bývalých letištích a nemá žádnou vizi ani budoucnost tady. A to je velký problém a takhle by se na to měl dívat. Takže já ti děkuju za vysílání. Zdravím všechny naše posluchače, přeji vám hezký večer a víkend a brzy se zase, doufám, uslyšíme. Jirko, já ti taky moc děkuju, vážení a milí posluchači, loučíme se s vámi, mějte pěkný víkend, já se s vámi opět uslyším, nebo vy mě uslyšíte ve středu při pravidelných zprávách a mě nezbývá, než vám popřát jen pěkný a příjemný zbytek večera a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. Takže ještě jednou mějte se krásně, Jirko, tobě díky moc, že jsi na nás udělal čas. Taky děkuju, mějte se hezky. Dobrou noc.